Nic necítím. Hej, no tak. Zpomal. Je to návykové? To není krek. Funguje to vůbec? Jasně. Co? Nic. Co? Jo. To, no to co ne. Je? Jo. Co? Matthew, ty jsi skot. Díky. Bože, já to tu miluju. Už je ti lepší. Nevím, pořád se ještě trošku motám. Máš hlad? No jo, na to jsem nepomyslela. Přímo jako vlk. Yes, I float so free.